Tak, a co je podle tebe fanfáru? Tady je čerpí, tak mám takový kouzelný kroky, kde by nějaké fanfáru. Když někoho šlehne pro mě, tak se pro něj vkáž. Super. Tak, bezvadný. Tady máš kousek vykačky, naleď to sem někam na tabuli. Tak, a za tvůj krásný obrázek jsi vysloužil tvoji první kartičku do 10. Zatím si ji tam jenom vol, aby si ji nestratil. Tak, a já poprosím Kristýnku Hrušovou. Tak, Kristýnko, to je podle tebe. To bych strašně chtěla být tím skřípkem. Tak. Je tam i ta pohádka v tvaru. Pepino, to jsme to teda kártí. Je takhle naležíme obrázek a dostaneš tamto. A co dělá? Umí něco speciálního? Nebo se jen tak jmenuje? Teď si nějak říkal, to je školka, že jo? Já si myslím, že fanfáru je nějaká vesnice. A to tam žije v té vesnici? Jo, dobře, výborně. Tak, ale podíváme se a posloucháme, jo? Tak, co to je tedy? A slyšeli Masožravá kytka, to tam má dokonce napsaný. Výborně. Tak, mohlo by být. To se za chvíli dozvíme, co to je. Teleskop. Něco dělají, něco umí. Ale opravdu malinký. Takže ty máme asi každý z nás na jste takový skřípky. Si. Ještě musíme říci, kudy se vlastně jde do vesnice, která se jmenuje Nejdedal. A kde to fanfárum objevíme za chvíli a dozvíte se, co to opravdu skutečně je fanfárum. Takže tento úkol, který bude teďka následovat, bude všechny společně. Všichni ho musíte splnit, správně splnit. A abyste dostali, všichni, jo. Tak, každý z vás má ve vašem... A vzali jsme si autobus. Ten jel přes Horní Dedál, potom přes Dolní Dedál, až jsme přijeli do vesnice, která se jmenuje Nejdedál. No a kdybyste chtěli jet dál, tak nejde dál, už dál můžete, protože ta vesnice se jmenuje proto nejde dál, protože tam už ta silnice nejde dál. A proč nejde dál ta silnice? Protože najednou místo silnice je náves. Ale ta náves to není prázdná náves, jako bývá na vesnici. To je vlastně jen jediný veliký pomník. Taková, řekl bych, zkázané další obrázek, tak si ho potom nezapomeňte vzít, až budeme odcházet. Abyste se zpátky zařadili do těch vašich desek, jo? Nemůžeš mít 3. Teď budeš mít 3. Jo? Tak, poprosím moji technickou pomoc. V celém kraji bylo všeobecně známo, že šetřovi vztékat louky budou osy, že nemají žádné. Tak tady máš. Tak, kdo má látku, kde si sednout? Tady
Ahoj. Tam máš špadiláčka, valečka a obrázek. Tak, výborně, krásný palečkové. Nechybí někomu náhodou? Asi chybí. Já furt nevím, kde je první zpráva. Tak tady sídlí přípravný tým. Přípravný a organizační tým. To máš od celé práce. Grešle, kolenovrt a chamtil. Ten druhý koubá se jmenoval, měl ženu a moc dětí. A pak už nic. Ženu a děti měl rád, no a měl zdravé ruce, tak pro ně pracoval. Moc toho domů nepřines a když pak měl děti už 7 a ruce pořád jen 2, tak na stole mnoho k večeři nebylo. To vám dá rozum. K obědu vůbec nic. Najednou tu byly Vánoce. A co teď? Povídá. Dojdu k bratrovi Markovi. Zrovna zabíjí. Něco mi dá. Marek sice zabíjel, ale dá bratrovi vejslužku. Kolik je tam těch nožiček? Čtvrtá tam. Ne, pátá. Ne, teď bude pátá. Teď je pátá. Ne. Čtvrtá tam čtvrtá. Teď jde pátá. Ty si teďka máš druhou. Jak to, že to mění? Pátá teda. To si Už tam dali 3. Míka, to je to Tady to máte napsaný všichni. Tak počkej. To bylo prostě Ačka. To je Rka. Pepíno, jakže se jmenovala ta pohádka? Může stričku, přestane. Děkuji. Tak abyste věděli, na co jsou ty talíře, tak se tak, prosím vás. Ještě nikdo nekupla, pokud někdo bude kupla, tak prostě skončí soutěži a to celá. Vaším úkolem je společně se pokusit co nejrychleji, až řeknu teď, jo, vybublat to maličko vodičky s tím mýdlem, které tam máme. Ono vám to, uvidíte, že vám to docela rychle přeteče. Takže se prosím vás, no nejda, ale nevěříš, uvěříš, tak prosím vás, dávejte to na ten talíř máte na to
bublali. No. Já to tam budu dávat. A to jsem Pojďte se podívat, jak se tady dělají. Ježíš, tamhle jim to nejde. Koukejte se, Dobrý? A jak vám to chutná? Mati, je to dobrý? Ne, moc nechutná. To by to moc nechutná. A vám?